lidi, tady Pelix69 a dneska si jdem zahrát GTA 5. Nemám online jako bouchal, ale prostě jenom tak jsem si to jenom nainstaloval a chtěl jsem vám udělat takový video z GTAčka, kde co všude je. Třeba tady Glitchus. Fuj, tam nechci být. Na žádnou cenu. Lidi, dejte mi like a odběr. Dík. Fuj, tam ani nejdu. Jdu si vyvrát nebo ne? Ne. Zase můj brácha tady bouchá, asi moc omlouvám za něho. Ok, Lola. Kamo, já jsem jí napráskal. Počkej, to jdu zase znovu, ne? More, já jsem musel dostat na Maze Bank. Počkej, věznice, jaj. Budu tady čekat na nějaký random auto, budu zastavovat. Giat. Yes, pojď, je, sem. Oh shit, just a car, man. Typical. Co to má za muziku? Kamo, počkej, oni tak uhní. Chytám drifty. Pamatuju si, jak jsem byl u kamaráda, jsem se zahrál na jeho plejáku. Tak já jsem hrál GTAčko. Tak uhní, ne, ty stáno mamutí. Nechce. Tak. Je to fakt mega dobrá hra jak prase. GTA vám doporučuji. Tak. To jsem stihl. Ok, kašlo na to. Series. Lidi, poraďte mi, kde bydlí bouchal. Co mohu zničit barák. Dám si srandu. Ne. To, co jsem teďka právě udělal, aby se nepokakali. Kam jak se nazývá ta? Už tam je rádio, hosty. Kamo. Ok, já vystoupím, já jdu do rádia, lidi. Nebudu známý jak To je zrovna Fízo. Až nervou. Likes. A to je dobrý, že v GTAčku je rádio. Co se děje? Co se děje, hej. Ale určitě půjdu do rádia. Co dělá ta borka, vole? Jsem mohl podkopnout, co? Podrazit nohy. Počkej, jak tam majte to rádio do prčíc? A z druhé strany
Váže tam čeká moje kára furt. Bo tady já nevím, já jí. Jo, dobrý, čeká tady. Na mě má kára. Počkej, a kde teda je ten vchod? Pojď. No doufám, že to bude tam zepředu lidi. Co tady cílová rovinka, jáj. Když tak si potom tady někde čornu to. Ach jo, jsem myslel, že to tam je schválně zaparkované. Takže by jsem byl u kousek u toho bouchala. Asi jo? No prčič, ať to najdu. Najdi to, Belixi. Bruh. Čte si ten vchod, co to je za vchod, Ježíš Krista. Jaj. Ne, prd, však to? Skladku, Ježíš Krista. Balans, ne. Malý píl. No nepojedou po mně fízlové. Promiňte, nechtěl jsem. Moje řízení není taková stránka. Myslím, že na autoškole to nevadí. Na počítači to je úplně jiný. Mám rozprintu, to je úplně jedno, asi jako srazím nebo... Sorry, že jsem ti třeba za nohu. Co? Jaký nigga, tam oni to říkali, hej. Jedu. O ticho. Počkejte, ale já fakt musím najít ten bouchalov dům. Do prčí, mě to už fakt štve. Ne. Neříkej, že jsem u něho blízko. Neříkej. GG, on tohle frajírek hraje. To je Bentley, hej, jsem si vyrobil Bentley. Pojď do fízlova, nebo co? Dobré, nejdou. Uhni. Rychle žroute. Kože bych jsem to fakt našel. Tam do jumpu. Uhni. Počkejte. Musíte nějak... FBI. Ne. Ale, to je nějaký uličníček. Počkejte. Já jsem v té čtvrti. Kde bydlí ten bouchal. Damn. To je začátek. Ne, prd.
Však to? Nebo jo? Nebo to je na druhé straně města? Ne. Tady to je. Ne, tady ne. Neříkej, že to je na druhé straně města. Hej. Musí být 370 něco. To... No to je... Hejt! Ach jo, já mám pistol! Tak počkejte. Bude to video asi trvat, nevím, 13 minut. Není to tam nahoře? Kdyby se třeba spletl. Parkour! Okay, fine. Oh dear God. A ty jo. No co říkala? How are you? Be that You way. are a dick. Oh! Break your face. Au. Cože já jsem to... Jdeme auto. Nemám kár. Time to get your act. A měl někdo černou? Co vezmu prostě tento skútr nebo motorku, no. Americans are such Philistines, we haven't understood the cultural significance of mass hatred, xenophobia, and Kámo, co to je za fobii? Jaj. Kámo, to je... Kámo, tak to je jiná rychlovka, Franklin C1. Já nej Bender. Já jsem ho našel! Konečně! Dobrá, Metallica. Ach jo, není. Ale jdu určitě k němu. Čus bouchale! Co teďka tady bydlím já? Dělej bouchal. Zkuste využít policii na GTAčku. To nebudu dělat na mým novým domě. Ale proč tady není žádný chcíplek pes? Jaj, už asi natáčím těch 13 minut. Budu ještě natáčet. To nezabije, ne? Nebo... Pití musím zbránit. Ok, tak dejte mi lajkos a odběros. Čau.